A můžu čurat? Děcka mi se chce trošičku zvracet. A nedělá mi dobře, když se dívám do sebe. Mě to nevadí. A to mám teda celkem dost zavratě. Přes ty brýle to vypadá jenom jako 3D. To nám ani to jede, nebo jsme praví? Jeden člověk? Jeden člověk. A ten typek, jak si na to kolo, ty Ti lidi, vole. co jsme tam viděli, toho srdce jednoho. Jak se to pak dává nahoru? To má na sjezdu, jen pojede tu mladou. Dělají, upravují sjezdovky, vidíš? Jo, že? Co jsem za to kolo potom? To mi nejsi hlavnou, ne? Pozdravte mě. Hello! Darec, asi to brzo umřem. Já natáčím, víte? Do sloupu narazila. Ty přesně někdo zastaví. Co? Jsi zněla, byste v nás Jo, byla, no. Ten musím ho No, já jsem nebyla s tebou, já jsem byla s Děrou, když jsem byla malá. Ako stoupáme. Zavřené tady. Já vám natočím nohy. Jo, on jede tu Matěj. Já! Dolů to je uzavřené záměrně?